Příspěvek na péči bude valorizován. Ke zvýšení dojde od 1. srpna příštího roku. Příspěvek na péči bude ve všech kategoriích zvýšen o 10 %. Je to vlastně první valorizace, ke které dochází v okamžiku, kdy byl u nás systém příspěvku na péči zaveden. Ten zákon začal platit v roce 2006. Je to tedy prakticky po 9 letech první rozhodnutí vlády o valorizaci příspěvku na péči. Já to pokládám za velmi důležité sociální a velmi důležité solidární opatření. Vláda je přesvědčena o tom, že v okamžiku, kdy zažíváme poměrně masivní hospodářský růst, tak máme prostor pro to, abychom se o výsledky toho hospodářského růstu podělili i s lidmi, kteří mají různý stupeň vážného zdravotního postižení a musí si pořizovat sociální služby, jsou odkázány na pomoc někoho jiného, ať už v rámci neziskového sektoru nebo třeba v rámci rodiny. Takže já jsem velice rád, že dnes vláda dospěla k tomuto rozhodnutí. Návrh zákona odesíláme do Poslanecké sněmovny, budeme chtít, aby byl co nejdříve schválen, tak aby k tomu zvýšení od 1. srpna mohlo dojít. Asi víte, že jsme původně zvažovali i jinou variantu, to znamená, že by to 10% zvýšení bylo rozloženo do dvou kroků. První měl být 1. července, druhý měl být 1. ledna roku 2017. Nakonec se vláda shodla na tom, že ta potřeba, ta naléhavost, zlepšení životní situace lidí se zdravotním postižením je natolik velká, že jsme to soustředili, to rozhodnutí, pouze do jednoho kroku. K tomu zvýšení tedy dojde najednou k 1. srpnu příštího roku a bude to nárůst o 10%. Co pokládám také za důležitou součást této novely je fakt, že se v této novele zákona o sociálních službách zvyšuje sankce za nelegální poskytování sociálních služeb. Je to jedna z reakcí naší vlády na problém, který tady v České republice existuje s nelegálními neregistrovanými poskytovateli sociálních služeb a tady je možné tedy, aby se posílila pravomoc krajských úřadů kontrolovat neregistrované subjekty a posiluje se také možnost tyto neregistrované subjekty sankcionovat. Tolik tedy k návrhu novely o sociálních službách, který dnes vláda schválila. Druhé důležité rozhodnutí, které dnes bylo schváleno, vláda souhlasila s materiálem, který předložil pan ministr vnitra. V tomto materiálu reagoval na žádost, se kterou se na Českou republiku obrátila skupina občanů z Iráku. Jedná se o vnitřní uprchlíky. Jsou to lidé, kteří patří ke křesťanské menšině v Iráku, museli utéct z okolí Mosulu, kde předtím žili, žili tam prakticky po generace, museli utéct před Islámským státem. Dneska pobývají zejména tedy v Irbílu a v okolí Irbílu. Tato skupina příslušníků křesťanské menšiny z Iráku se obrátila na Českou republiku a požádala o možnost přesídlení do České republiky. Dneska vláda souhlasila s přesídlením 153 uprchlíků. Ti lidé budou přesídleni z Iráku a také z Libanonu, kde jich tuto chvíli část je, s tím, že byly provedeny bezpečnostní prověrky u každého z těchto žadatelů a současně je to projekt, na kterém se bude významným způsobem podílet neziskový sektor, to znamená instituce Nadační fond Generace 21, která tuto žádost prostředkovala vůči vládě České republiky, se bude významným způsobem podílet na nákladech, ať už tedy přesunu těchto lidí do České republiky, nebo na nákladech jejich integrace tady v České republice. Takže je to další krok, kde česká vláda vyjadřuje svoji solidaritu a svoji snahu pomoci při řešení toho vážného problému, který byl způsoben působením Islámského státu a válkou, ke které dochází v Iráku a také v Sýrii.